Vítám vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Dneska jsme se konečně dočkali a dorazili nám nový Nineboty Z10. Nejrychlejší elektrický jednokolky, který můžete mít. Rychlost až 45 km hodině, ačkoliv na videích na YouTube jsem viděl i přes 50. Dojezd 90 kiláků. Já myslím, že to už je jako slušná náhrada za městský skútr. Tak pojďme se podívat, jak taková Z10 vypadá, když vám dorazí od nás z e-shopu Hopsej.cz. Jsem sám zvědavý, protože jsem ještě žádnou tuhle krabici neotevíral, tak doufám, že nenarazíme na žádnou komplikaci a že už třeba za minutu na tom budu moc frčet. Ačkoliv, jak známe Segway, tak to bude ještě milion manuálů, jak nosit helmu a všechno, no uvidíme. Tak, na vrchu český uživatelský manuál, hned pod tím manuály v dalších 50 jazycích. Tady máme nabíječku určitě, ano. Nabíječka, nějaký klíče a prodlužovák na ventilek, aby se vám to líp foukalo. Nepotřebujeme. A tady je naše kráska, která je trošku těžší než ty drobnější. Ale je to krasavice, tahle jednokolka. Vypadá krásně. Podívejte se na tu tlustou čtyřpalcovou pneumatiku. Takovou nemá žádná standardně prodávaná jednokolka v Čechách. Kolo je průměr 18 palců, takže to krásně hladí nerovnosti, ať už na silnici, nebo když se vydáte do terénu. Jako, bál jsem se té hmotnosti, která je přes 20 kg, jako do auta to šoupnete, do tramvaje to taky odnesete. Pro dámy a pro malé děti to asi úplně nebude ideál. Takže než si to koupíte, tak si zajděte do posilky a zkuste si zvednout 20-kilový závaží, jestli by se vám to líbilo. Normálně ono to snad skoro stojí samo na té tlusté pneumatice. Tak, jdeme na věc. Zapínáme. Nevím, jestli krátce nebo dlouze. Co je tady? Nabíjecí konektor. No, zvuky to teda dělá krásný. Myslím si, že to bude vyhledávat Bluetooth. Takže my si zapneme mobilní aplikaci od Segwaye, abychom to spárovali. Hledáme. Našli jsme, tam asi nic moc neuvidíte, je tady sluníčko, ale našli jsme náš Segway. Nový firmware byl nalezen. Necháme to na později, ale vám samozřejmě doporučuji stahovat hned. My se tím nebudeme zdržovat. Tak a samozřejmě, jak jsem říkal, nejdřív musíme stáhnout tutoriál, kde nám to řekne, že musíme nosit helmu a podobně. Ukazuje nám to, že přístroj je teď v omezeném módu, dokud ho neaktivujeme. Aktivovat, ano. E-mailová adresa. vysoko@hopsej.cz. Na tenhle mail můžete dopisovat své dotazy anebo objednávky. Tak, tady už je tutoriál, jak se na to nasedá. Obrázek, že jste na tom vejš než normálně, takže si máte dávat pozor na hlavu, když projíždíte dveřma. Dobře, děkuju. Obrázek, že nemáte jezdit na jedné noze. To by byla nuda. Že si máte dávat pozor na auta a dodržovat maximální rychlost. OK, souhlasím. Na každý obrázek musíte koukat aspoň 3 vteřiny, aby vám věřili, že jste si ho opravdu přečetli. Nemáte skákat, dokud jezdíte. Děkujeme za přečtení. Řiďte opatrně. Tak. A jsme tam. Rozevřeme stupačky. Jo, jinak jsem tam vlastně ještě viděl něco. Ještě tady byly nějaký nárazníčky, kterými si to můžete oblepit, abyste si ho moc nezničili, když budete padat, anebo taky, aby vás to tolik netlačilo, ačkoliv
už tahle ta část je měkčená, jo, takže je možný, že jakoby o pohodlí jako nepůjde, že s pohodlím nebude problém. Tak, a první jízda, první metry. Tyjo. Teda upřímně. Já jsem totiž jako četl nějaký recenze a měl jsem nějaký zprostředkovaný zkušenosti od zákazníků. A ti říkali, že se to řídí úplně jinak než klasický jednokolky, který známe. A že je to jakoby, že se na tom těžko mění směr. Takže já jsem vlastně docela mile překvapený. Já jsem se strašně bál, že to bude fakt tank, který pojede rovně. Ale ono, když na tom jedete, tak z toho máte pocit, jako kdyby to vlastně ve výsledku byla mnohem menší a méně robustní jednokolka, než jak to vypadá. Že to má prostě obrovský pneumatiky všechno, ale jako mám pocit, že je taky jako hbitý, pohodový. Zkusíme jít rychlejc. Tak ten rozdíl, ten největší rozdíl pocitově nastává, když jedete rychlejc. Jo? Dokud jdu pomalu, tak se to krásně točí úplně v pohodě všechno. Jo? Ale když naberu rychlost, tak najednou opravdu cítím, že to prostě chce jet rovně a trošku zvláštně se to otáčí. Já myslím, že se zkusíme přesunout k silnici, abych nabral trošku větší rychlost a otestujeme to. Tak pojďte se mnou. Trošku to bude třást, protože se nám dneska rozbil gimbal. Tak čau. Tak je vidět, že máme nějaký omezený mod. Ještě se podívám do mobilní aplikace, jestli náhodou tam nemusím nejdřív zvýšit rychlost, ale ono je taky možný, stejně jako to bylo třeba se Segway Go-kartem a podobně, že člověk musí najít nejdřív nějaký počet kilometrů, než mu to odemkne tu top speed. Ježiš, to je omezovač na takovýhle pomalý rychlosti. Dobrý, couváme. Je to těžký, musím se s tím zjít. Dobrý, jdem mrknout na mobilní aplikaci. Jo, a jak to tady bude? Když ho zvednu, nevidím tam jako žádný tlačítko, který by to vypínal jako u InMotionu, ale je tam nějaký senzor. Jo, takže jakmile já to zvednu, tak se to vypne a to kolo se mi netočí. To je docela vychytaný, že to není mechanický, že to prostě zvednu, nepřemýšlím. To je super. Tak, hned jsem zpátky. Teď se mi to podařilo odemknout. Tak, znovu se připojíme. Ano, updateovat později. Jinak pro zajímavost, teď jak to přišlo, tak je to nabitý z 90%. Vidím tady dvě baterky. A dojezd mi to ukazuje 80,6 km ještě. Jo, a je to tady... Ještě 1 km musím najezdit, aby se mi odemkla větší rychlost.
No tak teď přemýšlím teda, že bychom asi tohle video stopli. Já budu dál testovat a pak uděláme další videíčko, těšte se na něj, kde vám už řeknu nějaké zkušenosti, když už na tom člověk umí, když už si na to zvykne a zkušenosti po pár kilometrech, abyste věděli, do čeho jít z dlouhodobého hlediska. Jo? Takže díky za sledování tohohle svižného a rychlého unboxingu. Jestli máte nějaký dotazy technický, tak se určitě podívejte na hopsite.cz alebo hopsite.sk, hej. A tam si to můžete objednat, máme i půjčovnu. Jestli na elektrické jednokolce vůbec nejezdíte, tak vás to na ní naučíme. Mimochodem, kdo si u nás koupí elektrickou jednokolku, aby nedělal takovýhle randál jako motorky, tak má u nás lekci zdarma. Takže když si u nás koupíte elektrickou jednokolku, my vás to není zdarma naučíme. Takže těším se u dalšího dílu magazínu Hopsite.cz. Zatím ahoj, jdu najíždět kilometry.